donate jak svíňa a tam zase něco je. Ty vole, kámo, to je peněz, hoši. Já si pamatuju před pár lety, kdy tohle to byl můj celoměsíční výdělek na YouTube a teď to někdo dostane během jednoho večera. Nazdar, bando, já jsem Steak, vítám vás u novýho pepečka Pokémoního pátku. A dneska, dámy a pánové, to bude nejepičtější a největší otevírání Pokémonů ever v České republice. Já jsem se totiž asi úplně zbláznil. Jelikož jsem nově teďka ohledně Pokémonů začal spolupracovat s MM Cards, tak jsem se rozhodl, že takovýto klasický úvodní videjko pojmu trošku jinak, jako rebel, vole. No a řekl jsem si, že díky tomuhle tomu videjku jednomu z vás splním sny, případně možná i změním život. Na konci loňského roku jsem totiž natočil videjko, kde donatuju peníze streamerům a to sklidilo hodně velký úspěch a vám se to mega líbilo. No a já jsem si řekl, že to trošku provážu s dnešním videem. Řekl jsem si totiž, že za každou dobrou kartu, kterou dneska vytáhnu, tak jednomu určitýmu streamerovi daruju tisícovku. No a podle toho, kolik karet vytáhnem, tak tolik tisícovek to bude. Napsal jsem si i seznam, co všechno si za ty peníze pak ten člověk bude moct koupit třeba za techniku nebo za věci. Aby to mohl brát třeba jako investici do techniky nebo do své tvorby, protože to je do začátku strašně důležitý. V tuhle chvíli, kdy to natáčím, tak ještě nemám vybráno, komu ty peníze budu posílat. To pak uvidíte v úterním videjku. Ale těšte se na to, určitě se budu snažit vybrat člověka, který si to zaslouží, někoho, kdo začíná a zároveň věřím, že mu to pomůže rozjet YouTubeovou a streamovací kariéru. Já se to strašně těším. Každopádně mě pumpne asi o strašně moc peněz, protože z čeho všeho dneska budeme tahat dobrý karty. Mám tady na to totiž Booster Box Fusion Strike, což je v současnosti nejnovější edice. Je tam 36 balíčků a spoustu dobrých karet. No jo, jenže to je samozřejmě málo. Takže tady mám ještě jeden Booster Box. To už jsou dva. Ale tím to nekončí. Mám tady ještě třetí. No dobře, nebudu vás napínat, mám jich tady celkem pět. To je 2000 karet, já to dneska budu muset vzít trošku rychlejc, protože jinak bychom tady byli celý den, což já teda budu tak jako tak, ale vy to aspoň budete mít sestříhaný. Já každopádně za tyhle ty pokémoní balíčky moc děkuju MM Cards, máte je v popisku videa, pokud byste si chtěli koupit pokémoní karty, určitě se na ně podívejte a i když jsou ze Slovenska, tak normálně dováže i do České republiky, takže se nemusíte bát si něco objednat. No, já myslím, že se do toho můžeme pustit. No a společně se aspoň podíváme, kolik peněz nakonec investuje do snů jednoho z vás. Tak jo, máme tady 36 balíčků z prvního booster boxu, takže jdeme rovnou na to. Dámy a pánové, tohle to videjko určitě pošlete všem, který znáte, protože věřím, že to bude mega epický. Já to každopádně budu brát podle kódu, protože jinak bychom tady fakt byli strašně dlouho. Takže tady se totiž dá poznat, ve kterém balíčku je dobrá a špatná karta. Bílej kód myslím, že značí, že tady není dobrá karta, já si to ověřím. Jo, je tady non holo. Takže takhle to vezmeme z gruntu. Přeci jen otvírám skoro 200 balíčků. Tak, tady je zase bílej kód, takže se mrkneme, co tady je za nejlepší kartu, je to ten Corviknight non holo. Tak máme tady třetí balíček Fusion Strike, taky bílej kód, OK, takže ani tady nic, tak zatím to pro mě jako finančně vypadá dobře, ale věřím, že se to za chviličku změní. Tak další balíkos, a hele, je tady černý kód, takže si dáme čtyři karty Cartrick a mrknem se, co máme teďka vzadu. Tak jdem na to, dámy a pánové, takže Stuntler, Onyx, Chootle, Shroomish, Klefki, Trubbish, Arcanine a... Oh, zlatá energie, kámo! Tak tohle to je jako co za kartu? To je mega karta! Za prvý je to skvělá karta do sbírky a za druhý já tady mám napsaný seznam, takže to máme první tisícovku. A ten daný člověk si za tohle třeba ohledně techniky může koupit jenký mikrofon set i s ramenem. OK, jdeme na další balíček. Tak, tady zase bílý kodisko, takže tady nic nebude a nejlepší karta tady je Gudra. Tak, tady máme Gengara. Tak, zase bílý kód, OK, já věřím Arcanine, že ty další, ty černé kódy, tak pak budou v té druhé půlce a tam už to bude jezdit, kámo. Tak Boltund. Zase bílej kód, tyjo. OK, dobře. Tady máme Golema. Kámo, já budu mít karet, ty vole, po dnešku. Černý kód, OK, yes, tak jdeme na to. Čtyři karty Cartrick a mrkneme se, co bude úplně vzadu v tomhle tom balíčku. Tak, jestli tam bude zase nějaká lepší karta, jinak já jsem neřekl, jaký jsou lepší karty od Včka, vejš. A je tady Toxtricity holo, takže tohle to není Včko a vejš. Tak, další Fusion Strike. Oho, další černý kód, dobře. Takže zase čtyři karty, Cartrick. Tak, o, já tam vzadu něco viděl, kámo, já tam vzadu něco viděl. Tady věřím, že něco vzadu bude a tomu jednomu člověkovi to udělá asi velkou radost. Kámo, Sydney, full artovej trenér, OK, tak to je hodně pěkná karta, dneska se mi daří full artovej trenér, gold karta, tak to máme další tisícovku. A za 2000 už si ten člověk může například koupit Stream Deck, což je hodně fajn věcička na streamování. Zatím teda Stream Deck mini, ale i s tím se dá pracovat. Tak, další Fusion Strike, bílej kód, OK, takže tady nic není.
tady je Meloeta. Černý kód, OK, jdeme na to, 4 karty, card trick a otočíme a mrkneme se na to, co nás čeká v tomhle tom dalším balíčku a co případně by se dalo zainvestovat dál. Je tady Melmetal, takže tady to jenom holo. Zatím se to rozjíždí hezky. Černý kód další. Já jsem říkal, že tady teďka budou všude černý kódi. Tak a nebudu se koukat dozadu už teďka, pěkně si to otevřeme, mrkneme se, co tady je za karty. Ale já si myslím, že by tam, dámy a pánové, něco být je tady Krabo My Neighbor Bčko, co se samozřejmě počítá. Takže to je další tisícovka, to už máme v darování 3 a za 3000 už se dá koupit například pěkná webkamera od Logitechu, kterou třeba já sám používám. Borko nebo Borkyně, vy co vyhrajete tyhle ty peníze, tak jestli jste neviděli tohle video, tak se na ně určitě podívejte. Věřím, že vám to dá nějakou inspiraci, protože to, co tady mám napsaný třeba za 20-30 tisíc, což věřím, že dneska padne, tak to je hodně zajímavý. Bílej kód, tady nic není, je tady tenhle ten Gorebis. Tak, tady máme Gengara, což doufám, že mi dneska nějaký alt art určitě padne. Jako věřím to, když otvírám skoro 200 balíčků. Bílej kód, takže tady zase nic nebude. Je tady Blissey, pěkná Blissey. Tak, máme tady další Fusion Strike. Nevím, proč to říkám, když tady máme jenom Fusion Strike dneska. Černý kód, OK, yes, girl. Hele, já jsem asi jediný člověk, který se fakt raduje z toho, že pak někomu úplně cizímu bude posílat peníze. Každopádně, co máme tady, já tam vzadu něco viděl. Je tady klasický Včkovej Gengar, pěkný, taky se to počítá. No a za tyhle ty finance, které už tuhle chvíli budu posílat, si můžeš koupit třeba pěkný Blue Yeti mikrofon, který používá hodně streamerů a je hodně kvalitní. Tak, začíná se ta investice celkem hezky vyplňovat a věřím, že už tuhle chvíli by to byly krásné peníze, které by určitě pomohly na rozvoj streamu nebo YouTubeové techniky. Ale my jsme teprve na začátku. A evidentně pokračujeme dál, je tady zase černý kód, takže zase tady vzadu může být něco dobrýho, nebo tam může být holo, který se nepočítá. Uvidíme, co tady bude. Blissey. A je tady holo, takže je tady Dragapult. Tak, za chviličku jsme v půlce prvního boosterboxu. Bílej kód, takže tady nic nebylo, je tady Arcanine. Tak, Gengar, tak kámo, doufám, že mi tady padne ten full artový, ten altartový Gengar, na to bych se fakt jako těšil. Černý kód, je tady šanca. Takže, co tady máme úplně na konci, dámy a pánové? Tak, mrknem na to. Já jsem na to fakt zvědavý. Takže, Ixtelon VMAX, BOOM, další money zbráško. Takže tahle ta karta moc pěkná. A jako za 5000 už se dá koupit třeba nějaký herní monitor. Pokud má člověk jeden, tak dva jsou na streamování třeba ideální. Někdo používá víc, vím, že Citron má snad 5. Ale nějaký takový ten základní herní už se to pořídit dá. Já mám nějaký dva základní Acery. Myslím si, že jeden stál kolem 4-5 tisíc a úplně v pohodě. Ale tak já nestreamuju hry, že jo. Každopádně neříkám, že ten streamer musí streamovat hry. Tady je bílej kód, takže tady nic není, je tady Evil Tal. Tak, tady máme další balíček. Bílej kód, takže tady zase nic nebude, je tady Gorebis. Tak, další balíko, co máme tady? Černý kód, OK, tak to mě hodně zajímá, co tady bude a co tady padne. Takže jdeme se na to mrknout. Máme tady Duplider, Mňau, Onyx, Čutl, Shroomish, Sandygast a tady máme Toxtricity, holo, takže tady nic. Tak, další Fusion Strike. Bílej kód, OK, tak tady máme Latiase. Tak, další balíček, tady zase bílej kód, tady máme zase Latiose. Tady zase bílej kód, OK, tady máme Arcanina, non-holo. Tak, uvidíme, co v tomhle tom balíčku, jestli už se nám zase, nebo tomu danému člověku poštěstí. Černý kód, možná, že jo, kámo, možná, že tady něco padne. Tak, jdeme se na to mrknout, co tady bude. Takže máme tady Sheldra, Voltorba, Pansage, Kufanta, Gligara, Monkey a jo, Včkovej Tyranitar, dobrý, nice, tak to je pěkná karta. Máme tady v tom případě další tisícovku. A za tyhle ty peníze se dá například investovat do techniky ohledně hodně kvalitních herních sluchátek, nebo ten daný člověk si za to může koupit kvalitní herní židly. Jinak samozřejmě neříkám, že to musí udělat, to jsou jenom takový tipy ode mě, nebo třeba aby vy jste měli představu, co se za ty peníze dá pořídit. Každopádně tady je bílej kód, takže tady nic není, je tady Golem. 6000 už je každopádně hezká částka. Bílej kód, zase tady nic není, máme tady Gudra. Tak, podíváme se, co je v tomhle Mňuovi. Dneska otevřu tolik balíčků, zase bílej kód, tady zase nic není, tady Maractus, kolik jsem jich v životě neotevřel. Tak, další Fusion Strike. Pomaličku se blížíme do závěru. O, černý kód, nice. Do závěru prvního booster boxu, zatím jsme na 6000, tak uvidíme, kolik tady bude dál. Takže máme tady Gliscor, Mandibu, Spančam, Galarien Darumaka, Indeedee, Growlithe, Phalanx,
Vulpix, a tady máme Holostar, míte, pěkná, to se mi líbí, ale nepočítá se, tak další balíkos, černý kód opět, nice, tak to je dobrý, dámy a pánové, a je tam něco, kámo, je tam něco, takže tady to asi bude další částka, která se přičte k tomu, co tady zatím je. Je tady Chandelure VMAX, já jsem to ani nedokázal přečíst. OK, máme tady další tisícovku. Za tyhle ty peníze si jeden z vás může například koupit hodně kvalitní herní myš, herní klávesnicí. Tak mě tady zbývá posledních 6 balíčků prvního booster boxu. Tak, bílý kódisko, takže tady nic není, tady elektro. Když koukám na to, jak dlouho to natáčím, pro mě je to v tuhle chvíli natáčím 22 minut. Nevím, jak dlouho má to video, jestli je třeba na 6, na 7 minutách, vůbec netuším. Každopádně černý kód, takže jedem na 4, takže kdyby náhodou, tak uvidíme, jestli tohleto video rozdělím na dvě části, nebo to nechám jako jedno, protože to budu natáčet asi fakt celý odpoledne. Tak, tady je Galarian Obstagoon, takže zatím nic. Tak, předposlední Fusion Strike prvního booster boxu. Černý kód, takže zase vezmeme 4 karty a mrkneme se, co bude vzadu. Já se teď nebudu koukat, ale od teď už to fakt budou docela zajímavé částky. Takže máme tady Dragapult, OK, poslední 3 balíčky, tak tady nic není. Na jeden booster box, tady je bílý kódisko, takže tady nic není, je tady Latias, to už máme hodněkrát. Tak a poslední balíček prvního booster boxu, to jsem na to zvědavý, co tam dáme a pánové bude, to jsem na to zvědavý. Černej ten, tak to bude zajímavý, tak to bude zajímavý a jestli vzadu něco je, a já myslím, že tam něco je, takže to fakt vyjde na 8 dobrých karet a je tady Lucario Bčko, OK, tak to máme další tisícovku do budžetu. Za tyhle ty peníze si ten člověk může koupit například tohleto GoPro, GoPro Hero 8 Black. No, my tady máme další booster box, takže si ho otevřeme a pokračujeme. Uvidíme, kolik dobrých karet bude v dalších 36 balíčkách. Tak jo, jdeme na to, otevřeme si první balíček druhýho booster boxu. A hnedka černý kód, no tak jsem na to zvědavej, kámo. Zatím máš v balíku 8 tisíc, tak uvidíme, kolik bude na konci tohohle druhého booster boxu, tyjo. Takže máme tady, je tady klasický holo Swampert. Nevadí, příležitostí to bude ještě hodně. Tak tady je bílý kódisko, takže tady nic není, je tady Palosant. Tak, mrkneme se na další balíček, zase bílý kódisko, je tady Claydol. Tak v dalším balíčku zase bílý kód, tak tady je Luxray. Tady je černý kód, OK. Tak tenhle ten balíček si zase vezmeme celý, ať víme, co je na konci. A já myslím, že tam něco je. Já myslím, že jsem tam něco viděl. Takže uvidíme Shelmet, Drillbur, Swampert. A máme tady zase Včkovýho Lucaria. Ten nám už dneska padnul, ale je to Včko, takže se připočítává do budžetu další moje tisícovka. Za 9 tisíc, tak to už se dají pořídit třeba i mobily. A ohledně telefonu, tak já recenzuju například Realme. A myslím, že jedno z posledních recenzí byl Realme GT Master, který krásně fotil. A za 9 tisíc to si ho můžeš pořídit. Tak, my se mrkneme, co je tady v dalším balíčku. Bílá karta, OK, takže tady máme Arcanina. Tak, mrkneme se sem. Černý kód, nice, kámo, nice. Zase hrozně moc radosti z toho, že někomu dám svoje peníze. Takže, co máme tady, dámy a pánové, na konci? Máme tady Grimmsnarl. Za chvilku to začne být hodně zajímavý. Bílej kód, tak tady máme Latiose. Zase bílej kód, OK. Meloeta. Tak, tady máme černý kód, takže 4 karty card trick. Otočíme, podíváme a jdeme na to. Je tam vzadu něco nebo ne? Já si teď úplně nejsem jistý. Ale hodně mě to zajímá, protože já si tím zároveň rozšířím svoji sbírku. Je tady Swampert Holo. Tak, další Fusion Strike. Já se vám přiznám, že bílej kód, tady nic není. Že jak jsem přemýšlel právě, jak natočit tohleto videjko, tak tohleto byl jeden z prvních nápadů a mě se strašně líbil. A doufám, že vám se to teda líbí taky, jo. Tak, černý kód, tady 4 karty card trick, otočíme a mrkneme se na to, že bychom konečně završili prvních 10 tisíc. To by bylo masakr. Už jenom, že vemte si, že někdo dostane donate 10 tisíc korun. Někdo, kdo začíná prostě. Tak věřím, že už to jako je prostě skvělý. A je tady Breloom Véčko, takže ano, završujeme našich prvních 10 tisíc korun. Za 10 tisíc to už můžeš do své tvorby investovat jako do spousty různých věcí. Například do herního prohlýho širokoulího monitoru. Tak, máme tady Boltunda a zase černý kód. Dámy a pánové, tak na tohle jsem zvyklý. Teda zvědavej, co to melu. No, zvyklý už pomalu taky, tyhle, podle toho, kolik už tady bylo černých kódů a kolik mě toho padlo.
Takže schválně. Au, oh, Carina, Včko, full art. Nice, nice, nice. Tak tohle to bylo hodně rychle za sebou, takže tady máme 11. tisícovku. Teď budeme chvilku otvírat bílej kód, takže tady nic není. A vy zatím můžete třeba přemýšlet a psát jako nápady pod video. To byste si za těch 11 tisíc koupili, kdyby vám je prostě někdo jen tak daroval. Tak, černý kód, tak na to jsem zvědavej. 4 karty, card trick. A jdeme na to, jestli tady něco je, nebo tady něco není. Tak schválně. Tomu výherci to taky třeba pomůže, když si to pak přečte v komentech. Oh, je tady další večko, Itinitar. Tak to máme další tisícovku do našeho budžetu. Kamo, 12 tisíc už je docela dost peněz a to nejsme tak ani ne ve třetině, ty vole. To bude sranda ještě dneska. Dámy a pánové, pokud nechcete, abych zkrachoval, budu moc rád, když mě podpoříte například členstvím, nebo když zajdete na Real Geek a pořídíte si nějaký můj merch. Bílej kot, dobrý. Takže tady máme Cloistra, protože jako být na 12 tisících ani ne ve třetině, tak já ani nechci vidět, za kolik to bude celkem, ty vole. Zase černý kód, ty vole, OK. Je tam něco, tam zase něco je. Dobrý, to byl skvělý nápad, tohleto videjko dělat. A máme tady Boltunda VMAX, což je ale zase pěkná karta. A je to další tisícovka do budžetu. Tak jo, jdem dál. Tak, tady máme bílý kodisko, takže tady nic není, tady Oricorio. Já to trhám, ty vole, při svatební noci. Takže tady máme Vikavolta, další Fusion Strike. Černý kód, OK, tak tohle to bude sranda. Dámy a pánové, jako už tady máme docela dost peněz a evidentně zdaleka nekončíme. Takže co je na konci? Co je na konci? Je tady Deoxys, který nešetří těma bonusama. Tak, další balíček. Bílý kódisko. Takže tady máme Gudru, zase bílý kódisko. Araquanid, zase bílý kódisko. Electrode, zatím to pro mě vypadá dobře. Teda aspoň ohledně tohohle boosterboxu. A černý kódisko. Dobře, tak tady už by asi mohlo něco být. Tak uvidíme. Nebudu se tam koukat, nechám se překvapit. Takže, co máme tady vzadu? Je tady Landorus Holo. Černý kód, takže zase si dáme 4 karty card trick a mrknem. O, tam něco je! Já tam něco vzadu viděl, kámo, já tam něco vzadu viděl. Takže, co tady máme? A je tady Cinderace klasický Včko. To znamená další tisícovka do budžetu. Tak jo, co máme tady? Bílý kódisko. Tak jo, tady je Absol. Zase bílý kódisko, dobrý. Je tady Corviknight, zase bílý kodisko, dobrý. Je tady zase Golem. Oh, zase bílý kodisko, Electrode. Teďka to vypadá, že je štěstina na mé straně. I když 14 tisíc, to už je docela pěkný. Zase bílý kodisko, Yveltal. Opět posledních 6 balíčků druhýho boosterboxu. Věřím, že tady ještě něco padne v tomhle tom. Černý kód, no tak. Hoši, že já to nezakřik, ty vole, tak se na to jdeme podívat, co bude tady a co nás tady taky nemine. Tak jo, Arokuda, Snubul, Geodude, Tynemou a je tady Dragapult, dobrý. Se to ve mně začíná trošku lámat a měnit, že dřív jsem se radoval, když tam byla dobrá karta, ale u 14 tisíc už samozřejmě jako neraduju, když tam je dobrá karta, zase 4 karty, tak jo. Mrknem na to a vy se těšte na to úterý, to bude epický, já tomu věřím, já tomu věřím. Fakt si to projdu pečlivě, komu to dám. Tak, je tady Chandelier. To mě zní jak nějaká písnička. Chandelier. OK, tak tady to je Včko. To samozřejmě se počítá, takže to je další tisícovka do mýho darování někomu z vás. 15 tisíc už je hezký. Když to bude mít někdo mladý, tak tohle to si třeba nevydělá ani za 2 měsíce na brigádách. Chortik, jestli ten člověk třeba bude dělat brigády kvůli tomu, aby si mohl koupit techniku, tak to bude úplně epický. Každopádně, tady máme zase bílý kodisko, takže tady je Gudra. Zase bílý kodisko, nice Zeraora. Tak, zase bílý kodisko, je tady Palossand. Tak a poslední balíček druhýho boosterboxu, než se vrhnem na třetí, tak skválně, jestli tady bude Hollywood, já myslím, že je tady, no, je tady černý, já jsem tam vzadu něco viděl, takže tam něco bude. Je tam něco, je tam další dobrá karta. Kámo, co to bude za kartu? Je to... Včkový Mew, který je full artový a to je hodně dobrá karta. Dámy a pánové, tahle karta se mi hodně líbí. Tak to je skvělá do sbírky. Každopádně pro mě to znamená další tisícovku do budžetu. A za 16 tisíc už si na streamování nebo na natáčení na YouTube můžeš koupit spoustu věcí, nebo pokud chceš fotit, tak chceš dobrý telefon. Tak 11-kový iPhone nebo iPhone 12 mini za 16 tisíc úplně v chillu. Třeba ten člověk, co vyhraje, tak potřebuje nějaký hezký telefon, aby mohl začít dráhu influencera, pokud to je jeho sen. Třeba
třeba i na tom Instagramu. No, my tady máme už třetí booster box, tak se na něj jdeme podívat. Tak jo, jdeme na to, dámy a pánové. Takže první balíček třetího booster boxu. Bílej kód, dobrý pro mě, je tady Claydol. Držte mi palce, nebo držte jemu palce, uvidíte. Takže čtyři karty, kartrik dneska. Mně už to nejde, jako jsem otevřel tolik balíčků, tak prostě to jsem v životě neotevřel snad. A vzadu něco je, já jsem tam něco viděl. Kámo, to bude už 17. tisícovka. A je tady Gengar VMAX a ten se mi hodně líbí, dámy a pánové. Až jsem z toho se zakuckal. Tohle to je hodně hezká karta. To je jedna z těch karet, kterou chci. Není to ten alt art, ale je to paráda. Každopádně za 17 tisíc můžou být například hodně zajímavý Braille na virtuální realitu Oculus Quest 2. Jinak chci říct, že tohle video není sponzorovaný žádnou z těch věcí, kterou tady jmenuju, že si člověk může koupit. To jsem si teďka asi 2 hodiny vyhledával, co se za to právě dá pořídit, protože jsem vůbec nevěděl. Nevím, proč jsem tam napsal VR-kový Braille. Asi proto, protože jsem tam nacházel spoustu zajímavých věcí a nevěděl jsem, co dávat za každou tisícovku. Každopádně, tady byl zase černý kód, takže tady vzadu je možný, že tady zase něco bude. Takže se na to mrknem. A je tady Steelix Holo. Dobrý. Bílej kód. Nice. Blissy. Zase bílej kód. Nice. Je tady Virizion. Nebo Virizion. Štěstěna se začíná otáčet. Ke mně bílej kód. Yes. Je tady Electros. Bílý kódisko. Sentiscorch. OK. Černý kódisko. Dobře. Tak jsem na to zvědavý, co bude tady. A já si myslím, že tam něco asi je. Kámo, zatím to tak vypadá, uvidíme. Tak jo, co máme na konci? Oh, Landorus! 3/4 hodiny v kuse rozbalu pokémoní kartičky a svoje peníze jdu posílat někomu cizímu. To je fakt, to je námět na video, ty vole, to může napadnout jenom mě, vole. Rebel, vole. Tak jo, tady něco bude. Nebude. Je tady Cinderace Véčko, další tisícovka. Máš tam další čento borče, nebo borkyně. Za 18 tisíc si myslím, že už si můžeš pořídit například nějaký základní herní notebook. Koukal jsem například, že už se dají koupit Asusy, Acery nebo třeba Lenovo. Někdo může třeba streamovat přes notebook, nebo na něm může editovat videa, třeba já edituju videa na svém notebooku. Někdo úplně nechce třeba stolní počítač. Tak jo, bílej kód. Yes, Matias. Tak Matias. Takže tady Matias se neznám. Znáte nějakého Matiase? Proč se na takovýhle věci ptám? Já vím proč, protože já už jsem vycukrovaný. Můj mozek už je odcukrovaný. Vodu jsem si samozřejmě připravil daleko, že na ní nedostanu. Takže už jsem celkem vymluvený. Bílý kódisko, takže tady máme i Veltála, což je samozřejmě dobře, aspoň pro moji peníženku. A já na tomhle videu zkrachuju. To bude masakr, ono dost lidí si třeba myslí, jo, stejku v pohodě, černý kódisko. Tohle to video ti vydělá na ty peníze. Oni ty videa za stolik peněz nevydělávají, aspoň jako jednotlivě. A vzadu něco je, ono tam něco je. Tak se na to zvědavej. Oh, je tady, kámo, tuhle tu kartu jsem chtěl. To je druhá nejvzácnější karta, co vám může padnout. Až je z toho někdo telefonuje, ty vole. No tak za tuhle tu kartu jsem strašně rád, to je úplná pecka. No, každopádně pro mě to znamená další tisícovku. 19 tisíc, kámo, to už si můžeš koupit milion věcí na streamování. Ale kdyby to zase člověk chtěl třeba převíst na telefon, tak nejnovější iPhone 13 mini za 19 seženeš. Mě volal táta, úplně mi přetrh myšlenku. Každopádně pokračujeme dál. Bílý kódisko, dobrý pro mě, je tady Granbull. Opět bílý kódisko, yes. Je tady Galarian Kursola. Tak, další Fusion Strike. Zatím to pro mě vypadá celkem bledě. Tak jsem zvědavý, kdy padne ten 20 tisíc. Teď to ještě nebude, je tady Absol. Černý kód, takže 4 karty. A jsem na to zvědavý, co mě tady dneska padne a co mě tady nemine. Tak schválně. Hoši, bude tady něco dalšího? Není, je tady Grimmsnarl Holo. Tak, ještě 2 balíčky a jsme přesně v půlce. Jo, já blbě koukám. Černý kód, takže 4 karty, předposlední balíček a jsme v půlce. Tak jako jestli tady je 19 tisíc a jsme v půlce, tak to bude asi pro mě 20 tisíc. Je tady Genesect Véčko, OK. Další zajímavá karta, přičítáme další penízky. 20 tisíc, to jsou lidi, co si tohle vydělávají v práci za měsíc. A jeden člověk to dostane jako donate, to je hustý prostě. Každopádně třeba ohledně YouTubeování, tak za 20 tisíc si můžeš koupit vlogovací kameru Canon G7X Mark III a dokonce v celém vlogovacím kitu. Tuhle tu kameru, akorát Mark 1, jsem například já dřív používal před GoPrem na týdenní vlogy. 20 litrů, ty vole. Já se tady fakt znova poprosím, pokud mě chcete podpořit i díky tomuhle videu, i díky tvorbě dalším věcem, tak klidně hoďte členství, případně se mrkněte na Real Geek. Tak, my tady máme další černý kódisko. Tak jo, tak dámy a pánové, jdem na to. I tam vzadu zase něco je.
Ty vole, mě to nenechá oddechnout, ty vole. Je tady Chili, Silan a Kres. Evidentně kamarádi do deště. Full artovej trenér, nice jak svině. A to znamená další tisícovku pro jednoho z vás. Tady jsem si spočítal, že za 21 tisíc si na 5 let můžeš koupit to nejnovější předplatný Netflix Premium. To sice teda úplně nepodpoří tvoji kariéru ohledně YouTubeování nebo streamování, ale je to zajímavý. Tak jo, pokračujeme v druhý půlce videa. To jsem na to zvědavej. Zatím to pro mě vypadá docela bídně. A tady, a já jsem tam vzadu zase něco viděl. Ty vole, kámo, jako, co se to teďka děje? Co se mi ten vesmír snaží říct? Ten vesmír se mi fakt snaží říct, kámo, dneska tě pumpnu. Boltu, tvé Max, ještě Rainbow, ano, dneska mě vesmír pumpne. OK, nice. Takhle se hrozně hezká karta, je to první Rainbow karta, která nám dneska padla. A zároveň je to další tisícovka pro jednoho z vás. To bude donate jak svíňa, to bude takový masakr. Vemte si, že vy se díváte na nějakýho streamera a najednou play prdne 22 litrů donate. A teď na něj kouká pár lidí, takže většinou to jsou jeho kamarádi. To bude masakr. Za 22 tisíci každopádně můžeš koupit ještě lepší vlogovací kameru, a to Sony ZV-1. Tuhle kameru třeba já v tuhle chvíli chci a chci si ji pořídit právě jako vlogovací kameru na Vikvlogy. A koukal jsem na nějaký recenze i od Petra Máry a je skvělá. No, my každopádně pokračujeme dál. Další černý kód. Kámo, proč mi to děláš? Proč? Je ty tam znova něco? What the fuck? Jak je to možný? Ty vole, lidi, to byly snad 3 za sebou nebo 4, ne? Kámo, je tady Breloom Včko, ten myslím, že už mi jednou padnul a to je další tisícovka, už je to, myslím, že 23 tisíc a když už máš třeba nějak sestavený počítač a chtěl bys si upgradeovat komponenty v něm, tak za 23 tisíc koupíš úplně jako nejetou grafickou kartu nebo vojetou jedničkovou oktávku, fakt záleží na preferencích. OK, jdeme dál. Tak, bílej kód, děkuji, že jsi mi dal taky na chvilku oddych, je tady Kangaskhan. Bílej kód, yes. Yes, girl, je tady Elektros, takových prázdných balíčků, takových karet, kolik tady mám. Zase bílej kód. Je tady SLGOR. Černý kódisko, tak jako doufám, že já už jsem si dneska, nebo aspoň pro tenhle ten boosterbox jako vybral ty dobrý karty a že teďka budu mít chvilku oddech. Takže uvidíme, co bude tady na konci. Je tady, jo, Galarian Obstagoon Holo. Tak, další Fusion Strike. Teď už to jsou fakt jako zajímavý numera. Bílej kód, yes. Každopádně, jestli se vám líbí tohleto video, Cloister, tak budu moc rád, když tady hodíte like. No a pokud jste mi třeba ještě nehodili odběr, tak budu rád i za něj. Bílý kódisko, yes, je tady Malueta. Bílý kódisko, Latios, jak kdybych říkal nějaký jména na olympiádě, já vždycky jenom zmíním prostě to, ten název toho Pokémona. Ty, já už jsem úplně jetej, mě už úplně nejdou rozdělávat balíčky. Černý kód, ty vole, 4 karty card trick, jdeme se na to podívat. Kámo, to jsem na to fakt zvědavej. Takže uvidíme, co tady bude. Mňau, Onyx, Čutl, Baneary a tady máme Dragapulta, holo, yes! Ty vole, já se musím napít. I když zatím, jak to vypadá, tak ohledně těch darovaných peněz bych si nejradši napil něčeho tvrdýho. Ne, ty vole, zase černý kód. A já tady mám připravenou vodu, tam vzadu zase něco je, ty vole. No tak co tam bude, kámo? Co tam bude za kartu? Co tam bude? Dodryovéčko, a tohle kartu jsem neviděl ještě, tu ještě nemám. No tak za ní jsem rád. Každopádně my se posouváme o další tisícovku vejš. Když se opět vrátím k těm komponentům, tak za 24 tisíc si můžeš koupit herní 16-jádrový procesor třeba do počítače. Pokud by někdo třeba streamoval hry, tak bílej kód, yes. Tak věřím, že mu to hodně pomůže. Je tady Maractus. Já zatím řeknu, co máme tady v dalším balíčku. Bílej kód, yes, girl. Azumarill, OK. Posledních 5 balíčků třetího boosterboxu, až nás tady 2 čekají, ty vole. No tak uvidíme, černý kódisko, 4 karty, kartrik, tam vzadu zase něco je, já jsem tam viděl nějaký černý okraj, tam bude nějaký Včko určitě. Ty vole, dnes už mi to ani nejde sbírat ty karty, tak. Je tady zase full artovej Mew Včko, nice, tak tohle to je hodně dobrá karta, další tisícovka do budžetu a za tyhle ty peníze už si dokážeš koupit nějaký základní stolní herní počítač. Koukal jsem třeba na CZCčko a za 25 litrů už tam mají něco, s čím věřím, že můžeš posunout své streamy, případně nějaký třeba YouTube videa, pokud v současnosti nedisponuješ nějakým hezkým herním počítačem, nebo už máš doma starou šunku. Tak, každopádně, nám zbývají poslední 4 balíčky, je tady bílej kód, yes. Takže tady máme Claydola. A řekneme se, co máme tady před posledním. Černý kód, OK, tak to jsem zvědavý, protože tohle z toho boosterboxu toho zatím padá víc. A tam vzadu možná zase něco je. Kámo, co ty děláš jako? Co ti jebe? Tyranitar Včko, OK, nice.
Tak to máme další tisícovku do budžetu. No a za 26 tisíc, pokud se ti nelíbí třeba vlogovací kamery a chtěl bys nějakou zrcadlovku, ať už třeba na fotky nebo na videa s výměnýma objektivama, tak Canon EOS 250Dčko bys za tyhle ty peníze pořídil. Tak, další Fusion Strike. Černý kód, zase černý kód. Jako z tohle z toho boosterboxu už padlo hrozně moc dobrých karet. Jako zase brzdí, jo. Jestli mě z dalšího padne 12 dobrých a pak dalších 12 dobrých, tak budu darovat jednomu člověku 50 litrů. Butterfree Holo. No a máme tady poslední balíček, třetího, zase černej, třetího boosterboxu, OK. Tak jako nenechej mě vydechnout, že? A já myslím, že tam vzadu zase něco je. Nice. Tak z tohle boosterboxu toho padlo fakt hodně. Oh, kámo, gold karta, training kurt, dobrý. No tak ta je ale fakt pěkná, kámo. Jako já si do svý sbírky v dnešním videu taky jako přijdu na svý, co si budem povídat. Tohle je každopádně další karta, to znamená další tisícovka do toho obrovského donatu, který budu jednomu z vás dávat. 27 tisíc, já jsem si našel, že za tyhle ty peníze si můžeš koupit třeba Elginu televizi 4Kčkou s uhlopříčkou 190 cm. 190 cm, ty vole. Není to úplně jako investice do techniky, každopádně ty peníze budou toho daného člověka, já mu nebudu poroučit, co s nima má dělat. Kdyby je rozhodl zapálit, tak ať se zapálí. Kdyby se rozhodl jít na dovču, tak ať jde na dovču, ale budu se snažit fakt v tom videu vybírat někoho, kdo to zainvestuje do techniky. No, my tady každopádně máme čtvrtý booster box, který si teď rozděláme. Já až tohle video budu stříhat, tak se z toho poseru. Podle mě to bude nejdelší video na mém YouTubeovém channelu, když nepočítám záznamy ze streamu. To teď myslím vede buď to dvoustej týdenní vlog, nebo právě obrovská rozbalovačka Pokémonu od Javurkovic, ty mají kolem 40 až 50 minut, tak jsem zvědavý na tohle. I když na druhou stranu je fakt, že tady to rozbaluju celkem rychle, tak uvidíme. No a každopádně pokračujeme v krasojízdě. Bílej kód, yes, je tady Oricorio. Bílej kód, yes, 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 girl. Kangaskhan. Černý kód, OK, tak bereme 4 karty. Card trick a jelikož je to první černokódisko v tomhle z tom boosterboxu, tak je tady šance, že by tady mohlo něco padnout. A taky padnul, je tady Krabo Mineable Včko. OK, obyčejný Včko, je sice pěkný, rozroste mi sbírku a to znamená další tisícovku do toho obrovského donatu. Za tyhle ty peníze už si třeba můžeš koupit nejnovější PlayStation i Xbox dohromady. Jsou totiž lidi, co streamujou třeba z PlayStation nebo z Xboxu. No, my tady máme další balíček a zase černý kódisko. Ty vole, kámo, jako takových peněz už to bude, ty vole, už se strašně těším, až budu tenhle donate natáčet. To bude taková pecka, ty vole. No, každopádně, co tady máme? Landorus Holo. Dobrý. Zároveň mi můžete do komentářů napsat, pokud jste se fakt dokoukali až sem. Za prvý, že jste se dokoukali až sem. A za druhý, bílý kodisko jest. Jestli byste chtěli tohle, abych točil častěji, ale tak často to točit nebudu, protože by mě to zrujnovalo. Tak jo, co máme tady, jestli to dokážu roztrhnout a mrknout se. Bílý kodisko. Takže tady je to dobrý, je tady Levany. Černý kodisko, OK, tak zase dáme 4 karty card trick a mrkneme se, co tady bude. A já mám takový tušení, že tam vzadu možná zase něco je, uvidíme. Tak, a je tady, není, je tady Feraligatr. OK, nějaký aligátor asi. Tak, další balík. Zase černý kodisko, už dobrý, kámo, už dobrý. Já si myslím, a tam vzadu zase něco je. Já už si říkám, že už tohle se docela dost peněz. A že jako se hodně rychle... Oh, Mew VMAX, tohle je ale ovšem pěkná karta a to znamená další tisícovku do tohoto donatu. A už jsme skoro na 30, ty vole. Za tyhle peníze už jsem si napsal, že můžeš mít vlogovací kameru, mikrofon, webkameru, monitor, herní sluchátka, myš i klávesnici dohromady. To znamená, že vlastně v tuhle chvíli už bych ti tímhle s tím donatem dokázal zařídit víceméně, pokud máš počítač kompletní vybavení na streamování nebo na natáčení na YouTube. Tak já doufám, že to dostane fakt člověk, který si to zaslouží. A že to startuje hvězdnou kariéru nějakou. Bílý kodisko, tak tady nic není, je tady Cloister. Jako mě třeba osobně, kdybych začínal na YouTube a někdo mi poslal jako takovejhle velký donate, tak by mě to strašně pomohlo. Tak, černý kodisko, takže 4 karty, card trick. Tak uvidíme, jestli tady vzadu bude něco na další tisícovku nebo ne. A máme tady... Toxtricity Holo. A teď mě vypadla z ruky. A jen doufám, že tohle video nezmizí někde a jo, tady je bílý kodisko, tady nic není. A že se vám bude aspoň líbit, tyjo, když už je takhle masakrální. By nezapadlo mezi dalšíma Pokémonima videama. OK, tak se mrkneme, co máme tady. Takže jo, budu moc rád, když ho zazdílíte mezi vaše kámoše, kteří třeba streamujou, koukají na streamery, nebo třeba koukají na Pokémony, nebo na YouTube. Budu moc rád, děkuju.
Tak, co máme tady? Oh, carina Včko! A to znamená jenom jedno, máme tady třetí 10 000 to znamená 30 000 korun. To bude jako jednorázový donate, nebo jeden donate pro jednoho člověka, úplně jako epický. Já se tak těším, až ten člověk prostě to uvidí a jenom what? What? Každopádně za 30 000 si můžeš koupit celkem pěkný herní notebook, třeba Lenovo Legion. Zajímavá věc, není to všechno. My pokračujeme dál a ještě mi tady zbývá strašně moc balíčků, který budu otvírat. Bílej kód, yes. A těch balíčků bude ještě přes 50. No, nechme se překvapit, na jakou částku se nakonec až dostaneme. Hlavně nepřeskakujte tohle video, ať to vidíte celý běžně. I s těma reklamama, co tam budou. Ať je to viděla aspoň desetinu toho, co budu darovat. Jako tuhle tu flow a tuhle tu energii v tomhle tom videjku, tak doufám, že to je fajné. Bílej kód, yes! Tak, máme tady co? Máme tady Luxray. A já, jelikož už to točím asi hodinu a půl, tak absolutně netuším, o čem mám mluvit a co mám říkat. Tak, zase bílý kodisko a máme tady Kangaskhana. Zase bílý kodisko, dobře pro mě, Azumarill. Že by se karta konečně obrátila na moji stranu trošku, když 30 000 už je 30 000, to už se dostáváme pomalu na průměrnou výplatu v České republice. Černý kodisko. Tak jo, kámo, jestli nějaký třeba to dostane student, který jako studuje, takže nechodí do práce a dostane průměrnou výplatu. Mňuvečko! OK! Tak jo, a máme tady další litr, takže jsme na 31 000. Tak myslím, že bude asi valid vůli. Já jsem se koukal a za 31 000 například můžeš pořídit HTC Vive, což je jako jedna z nejlepších virtuálních realit. A můžeš si za to pořídit celý full kit. Tak, bílý kodisko, yes, girl, je tady Absol, takže tady nic nebylo. Tak, co máme tady? Bílý kodisko, yes. Takže tady máme Gurebis, tak další Fusion Strike, černý kodisko, nice, takže tady se podíváme na tyhle ty balíčky, nebo respektive na tenhle ten balíček, co nás tady čeká a co nás tady taky nemine. Takže co tady je, tady něco dobrýho, je tady Inteleon Včko, dobrý, takže to máme další kartu a další v tom případě 1000 do tohle z toho donatu. Za 32 000 můžeš koupit například od DJI nějaký špičkový dron, nevím k čemu, když na to potřebuješ licenci, aby s tím mohl lítat, ale můžeš se na ně aspoň koukat. Tak jo, co máme tady, bílej kód, yes, tak to je Kangaskhan, uvidíme co tady bude, co nás tady taky nemine, bílej kód, yes. Je tady Acelgor. Černý kód, já už jsem se těšil na další bílý kódisko. No, tak se necháme překvapit, co bude tady. A já myslím, že tam vzadu zase něco je. Takže to vypadá, že zase navýšíme budžeta. Tak, a je tady... Ne, není tady, je tady Feraligard, OK. Bílej kód, yes, girl, a je tady Senti Scorch. Černý kódisko, 4 karty card trick. A mrkneme se na... A já myslím, že tam něco je. Dámy a pánové, vypadá to, že přidáme další 1000 do tohle z toho obrovského donatu a je tady Včkový Mew, takže ano, je to tak, jsme na 33 000. To je takový obrovský donate. No a já jsem si našel, že za 33 000 si můžeš pořídit například novej MacBook Air, nebo si na 20 let oficiálně předplatit Word a Excel. Takže kámo, jako jestli to někomu pomůže, na 20 let můžeš mít předplacený Word a Excel. Tak jo, myslím, že se to asi nikdy nestane, ale budíš další černý kód. Vypadá to, že nejsme úplně u konce. Ještě se mrkneme, jestli tady třeba něco nebude. Nechme si překvapit. Já věřím, že možná jo, je tady Deoxys. OK. Bílej kód, yes, girl, je tady Toxicroak. Bílej kód, yes. Granbull. Tak jo, jdeme na to, už tam zbývá nějakých posledních jenom 40 balíčků, že jo. Černý kód, OK. Takže 4 karty, kartrika, mrkneme se, co tady máme. A já vzadu si myslím, že zase něco je. Jo, je tam. Teď jsem do toho omylem hrábnul a je tam něco černého. Takže tam bude nějaký banger. Nebo takhle, je tady Appletune Včko, což je podle mě jedno z nejhorších Vček. Ale i tak se to počítá do budžetu, takže jsme na další 1000. Za tyhle ty peníze, jak jsem říkal, může být ten novej PlayStation, novej Xbox a ještě se k tomu může přidat Nintendo Switch. Takže to vypadá, že by si někdo mohl doma udělat celkem zajímavou hernu. Bílej kód, yes. Tady máme Leaveny, tak další Fusion Strike, bílej kód, yes, je tady Golem, tak máme tady poslední 4 balíčky předposledního booster boxu, tak černý kódisko, takže dáme 4 karty card trick a otočíme se, koukám, že ty booster boxy mi to prostě nedají zadarmo, že prostě se snažej, abych evidentně daroval hodně peněz, je tady Lucario Včko. OK, další Včko, další 1000 do tohle z toho obrovského donatu, jsme na 35 000.
ty vole. Za 35 tisíc, pokud chceš a máš na to prostor, tak si můžeš kompletně vybavit nábytkem, ledpáskama, akustickou pěnou, židlí a dalšíma věcma, celý pokoj nebo celý studio. Já jsem to počítal a když chceš fakt kvalitní ledpásky, tak myslím, že za tohle nakoupíš 40 metrů. Nevím, k čemu by ti to bylo asi k hovnu, ale jak říkám, za tyhle peníze už si můžeš jakoby nábytkem a těkavýhlema věcma vybavit úplně celý pokoj na streamování nebo na natáčení. Černý kodisko, tak vypadá, že nekončíme, dámy a pánové. No jasně, že nekončíme, já jsem tam vzadu teďka něco zahlíd, takže se posouváme samozřejmě o tisícovku dál a je tady Krabo Mineable Bčko Full Art, OK. Tak přišleme ten litr. Upřímně nečekal jsem, že by to fakt bylo tolik peněz, takže už jsem si pomalu ani nezačal připravovat jako další stupně toho, co si můžeš pořídit, ale za 36 tisíc si můžeš koupit nejnovější iPhone 13 Pro Max. I na iPhony se samozřejmě dají natáčet kvalitní videa a jsou youtuberi, kteří se živí tím, že jako svoji techniku používají nejnovější iPhony. Tam je ten cinematic mod a ten vypadá úplně epicky. Černý kodisko, ty vole, nekončíme. Ne, nekončíme. A tam zase něco je. Ty vole, kámo, to je peněz, hoši. To není, what the fuck, už tady byla obráceně karta. Každopádně je tady Eliza Sparkle, tenhle ten full artový trenér. Úplně nádherný, tahle karta se mi fakt hodně líbí. A je to další tisícovka, je to 37 tisíc. A já jsem čekal, že tyhle ty peníze budou v těch pěti a ještě nás teď čeká jeden. Za tyhle ty peníze si už můžeš koupit jako kvalitní počítačovou herní sestavu. Stolní počítač úplně na pohodu za 37 litrů. No a my tady máme poslední balíček čtvrtýho boosterboxu, než se podíváme na ten poslední pátý. Kámo, jako takovýhle donaty, to jen tak nepadá. Bílý kodisko, yes. Je tady Gorebis. No dámy a pánové, a nás dneska čeká poslední pátý booster box, který si teď otevřeme. A já se fakt zvedají, kolik to bude peněz, protože už teďka je to masakr. Já si pamatuju před pár lety, kdy tohle to byl můj celoměsíční výdělek na YouTube. A teď to někdo dostane během jednoho večera. Tak jo, tak se jdem podívat na posledních 36 balíčků, který tady teďka pro vás mám. Černý kód, takže tady bereme 4 karty card trick a mrkneme se, co máme tady, co nás nemine tady v tom balíčku. Já už ani nevím, co mám říkat. Je tady Feraligard, OK, tady naštěstí nic nepadlo. No a to samozřejmě nemusí platit tady o těchhle z těch dalších, že jo? Co si budeme povídat? Dneska už toho padlo dost. Bílej kód, yes! Je tady Blissy. Tak jo, mrkneme se, co tady máme dál v tomhle s tom dalším balíkosu. Bílej kód, yes, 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 máme tady Palosen. Tak, černý kodisko, 4 karty card trick. A já vzadu něco vidím, takže tam vzadu zase něco padlo, dámy a páni. Co to bude tentokrát? Tentokrát to bude Dudrilovečko, tak ten už mi tady jednou padnul, každopádně za tuhle tu kartu jsem samozřejmě rád. A to znamená další tisícovka do budžetu, už 38 tisíc. Jako já už jsem tady už nepsal, co si za to můžeš koupit, protože za 38 tisíc ohledně natáčení a streamování už můžeš koupit, co chceš. Tak jo, bílej kód, takže tady to bude jednoduchý Electrode. Dobrý. Mě by fakt zajímalo, na 40 se asi dostaneme, ale jestli se dostaneme třeba na 50. Nebo na 45, kolik to nakonec bude? Bílej kodisko. Je tady Acelbor. Každopádně, pokud jste se dodívali až sem, tak jsem se vás chtěl ještě zeptat. Jestli znáte třeba nějakého začínajícího streamera, který by si to podle vás zasloužil a fakt by to využil na tu natáčecí techniku, na zkvalitnění streamu a vidíte v něm dobrý potenciál, že by mi to fakt jako pomohlo, tak budu rád, když mi nějaký tip hodíte do komentářů, protože já v tuhle chvíli fakt nevím. Je tady Landorus, holo. Tak další Fusion Strike, zase černý kodisko, OK, tak to vypadá, že ještě zdaleka nekončíme. Já nevím, hele, tady možná vzadu něco bylo, možná ne, teď si vůbec nejsem jistý. Každopádně za chvilku to zjistíme. Je tady VMAXový Boltund, takže nice, tahle ta karta se mi hodně líbí. Myslím, že už mi dneska jednou nebo dvakrát padla, což asi skoro všechny karty, které vlastně v této edici jsou, když jsem otevřel tolik boosterboxů. No a to znamená další tisícovku a už jsme na 39 tisících. Já budu muset promyslet, jak ten donate pošlu, jestli to pošlu jednorázově, nebo to rozdělím třeba na 3 části, tomu jednomu člověku teda samozřejmě. No, tak tady máme bílý kodisko. Co dělám, to znamená, že tady je Latios, OK. Tak a jdeme dál. Dámy a pánové, pokračujeme v krasojízdě. Bílý kodisko, je tady Zeraora. Boltunde, Boltunde, pověs mi, kdo bude ze streamerů nejbohatší? Asi ten týpek, který mu to pošlu. Azumarill, nice. Tak, další Fusion Strike, černý kodisko. Takže tady dáváme 4 karty card trick a mrkneme se, jestli vzadu něco je, nebo tam vzadu je v úzovkách jenom holo.
Já jsem na to už fakt zvědavý, protože to by byl 40 tisíc. A je tady Butterfree, takže tady jakoby nic nebylo. A mě zajímá, kdy padne ta karta, která znamená 40 tisícový dono. Tady to nebude v týhle balíčku, tady je Toxicroak. Ale dámy a pánové, může to být hnedka v tom dalším, takže jsem na to zvědavý. Tak schválně, co nám tu padne a co nás nemine. A může to být ono, takže 4 karty card trick. A já myslím, že tam vzadu něco je. Dámy a pánové, vypadá to, že tady tím balíčkem budeme posílat donate minimálně 40 litrů. Je to tak, Rillaboom Včko je karta 40. dobrá karta, která mi dneska padla. Což už samo sobě, když řeknete, že vám padlo 40 dobrý karet, je absolutní masakr. A zároveň to znamená další tisícovku do budžetu. Teď je fakt upřímně zajímá, kolik se nad 40 tisíc dostaneme. Ale nečekal jsem, že by to bylo tolik peněz. Já vám to řeknu upřímně, já jsem počítal, že 30 to bude, ale nepočítal jsem, že to bude přes 40. Tak, tady je Kangaskhan, bílej kód, tak tady nic nebylo. Asi budu muset začít víc točit, aby se mi to za nějakou dobu vrátilo. Zas na druhou stranu to beru tak, že prostě je to investice do tvorby a věřím, že vás to bude bavit. Takže i to je ten důvod, proč posílám tyhle ty peníze. A mě taky bylo na začátku pomoženo, sice ne finančně, ale aspoň propagací a různýma lidma, který prostě sdíleli moje videa Elektros, tak jsem se rozhodl, že třeba takhle pomůžu někomu a tomu danému člověku to fakt může nastartovat kariéru, kterou chce dělat. Jako je streamer, youtuber, influencer, když to zase s toho úplně nemám rád, protože je spoustu takových těch trashfluencerů, který to kazej, to jméno. Ale proč na druhou stranu nedělat něco, co vás prostě baví a chcete se tomu věnovat? A do budoucna pak třeba, až černý kód, až budete úspěšnější na těch sociálních sítích, na YouTube, na Twitchi, tak můžete udělat něco podobného a zase nastartovat něčí kariéru a někomu pomoct. A takhle to může být dál a tady vzadu bude epická karta, protože se leskne jak prase. Je tady Genesect Včko Full Art, nice, pěkná karta, hezká karta, znamená to 41 tisíc do tohohle z toho obrovského donatu. Upřímně, já se strašně těším na to video, bude to epický jak svině. Tak jo, pokračujem dál. Po tomhle z tom balíčku, takže tady je něco normálního, je tady Acelgor, jsme v 90% otevírání. Bývá nám polovina pátého booster boxu, to znamená 1/10, co jsme ještě neotevřeli. Tak jsem na to zvědavý, kolik ještě tady může být dobrých karet. Je tady bílej kód, takže tady máme Elektrouda. Černý kód, OK. Tak pokračujeme v krasojízdě, dámy a pánové. Vypadá to, že nejsme úplně na konci. A ještě nám jako asi něco padne, ty vole, to bude fakt masakr. Je tady zase Včkovej Mew, to je další tisícovka do tohoto obrovského donatu a už je to 42 tisíc. Kámo, what the fuck? Víte co, ono by to bylo epický video, kdybyste to prostě dali třeba mezi 5-6 lidí, ale když to dáte jednomu, to bude masakr. Tak, bílý kodisko, tady nic nebude. Tady máme Gudru, tak další balíko s černý kodisko, takže tady zase se podíváme na celý balíček, co nás tady čeká a co nás tady nemine. Tak jo, dámy a pánové, tohleto video se bude těžko překonávat. Svampert ohledně pokešů, tak mě upřímně zajímá, co si budeme otvírat příště. Nejspíš to bude zase něco staršího. Mám tady něco připraveného, tak jsem na to hodně zvědavý. A my se teď podíváme, bílý kodisko, OK. Je tady Zeraora a vy mi můžete psát klidně do komentářů, co byste chtěli, abych otevíral příště, protože na tohle video se určitě budou dívat i z MM Card a oni si budou číst komentáře, protože to tady teďka říkám, takže MM Card, čtěte si komenty a podle toho se můžeme přizpůsobit na nějaký další budoucí videa. Bílý kodisko zase tady nic není, je tady Brazion. Dámy a pánové, jak jsou úplně vyřízený z toho otvírání, takže bílý kodisko, tady opět nic nemáme, je tady Galarian Kursola. Tak potom nebalí budeme v 95%, jestli se mi ho podaří rozdělat. Daří. Zároveň ale jako je tady černý kodisko, mě to natrénuje na to otevírání těch balíčků, protože tolik jsem jich v životě neotevřel během jednoho dne. A ani nevím, jestli ještě někdy v životě otevřu, protože jich je fakt hodně. A máme tady vzadu Butterfreeho holo. Tak jo, další Fusion Strike, páne na holení, černý kodisko, zase 4 karty country. Tak jo, a jdeme na to, dámy a pánové. Tak co máme tady vzadu? Bude tam další tisícovka pro jednoho z vás, nebo ne? Nebude, je tady Melmetal. Tak, pokračujeme v krasojízdě. Další Fusion Strike. Bílý kodisko, tady nic není, je tady Iveltal. Černý kodisko, jdeme na 4 karty card trick a já tam něco vidím. Je tam něco. Takže dámy a pánové, máme tady další tisícovku. Oh, kámo, je tady...
alt-artová celeby. To znamená, že v budžetu na ten obrovský donate je v tuhle chvíli 43 tisíc korun. To je masakr, ty vole. Já jsem každopádně rád, že mi tady padl další alt-art a je úplně skvělej. Ta celeby se mi moc líbí. Černý kodisko, ale evidentně jako pokračujem dál a vypadá to, že asi to nebude všechno, ale padne nám tady něco dalšího. Tak co to bude, kámo? Je tady večkový Pikachu, tady padá Pikachu. Dobrý, to ani nevím. Dámy a pánové, díky tomuhle svému večkovýmu Pikachuovi se zvednul budget na donate na 44 tisíc korun. Tak, bílý kódisko, takže tady nic není, tady Cloyster. Nám už toho moc nezbývá, poslední tři balíčky. Já jsem každopádně rád, že jsem si vytáhl přesně ty karty, které jsem chtěl. To je úplně skvělý. Bílý kódisko a tady máme Meloetta. No a máme tady, dámy a pánové, poslední dva balíčky tohle z toho epického největšího rozbalování v České republice. Černý kódisko, tak evidentně ještě tady budu hlásit možná jednou, že padla dobrá karta, tak uvidíme, co nám tady padne, co nás tady nemine a co bude vzadu. Takže vzadu máme Landorus, ok, tak to je holo. Je tady bílej, dámy a pánové, to znamená jenom jedno, budeme donatovat celkem 44 tisíc korun jednomu z vás. Takových karet, ty vole, takových karet. Dámy a pánové, takovýhle balíček dobrých karet, ty vole. Všechny jste je mohli vidět v tomhle tom videu. Já jich tady mám tolik, že tu promenadu těch nejlepších karet asi dneska dělat nebudu. Bude to epický, těšte se na to úterní videjko. A jak říkám, pokud byste mě chtěli podpořit, protože to asi bude potřeba, tak budu moc rád, když se přihlásíte ke členství, případně když se mrknete na Real Geek a pořídíte si třeba něco pěkného na sebe. Dneska to bylo epický video, na úterý se těšte, doufám, že to bude ještě epičtější. Asi jako jo, když jeden člověk dostane 44 tisíc. To bude zabijárna. Ten člověk si fakt, pokud to investuje do natáčecí techniky nebo do streamování, tak si za to pořídí všechno. Všechno, co mu chybělo, všechno, co neměl. A opravdu to pro toho člověka může být prostě sen, že se tomu bude moct věnovat díky té nové technice. A věřím, že takovýhlemu člověku to třeba do budoucna i změní život. I jako třeba YouTube změnil život mě. A jsem za to strašně vděčný, jsem vám strašně vděčný za to, že mě takhle podporujete, že prostě tam padnul ten milion odběratelů, že to prostě takhle krásně jede. Ještě se na to úterý bude to prostě epický. Mrkněte se určitě na MM Cards, díky kterým vlastně jsem mohl rozbalovat tolik Pokémonů. Jak jsem říkal, i když je to v eurech, tak normálně se to dá koupit i do České republiky. Za chvilku to máte, netrvá to týdny, prostě 2-3 dny a máte to doma. Zároveň tam můžete koupit i starší věci, což je taky úplně skvělý. Tak jo, mějte se hezky, uvidíme se u dalšího videa a ahoj.